se zase bude k té trojici dotahovat. Uvidíme, proč vlastně i Jaroslav Kulhavý teďka Ondřeje Cinka zase zpátky předjel, proč pro něj nebyla lepší varianta toho Ondřeje stíhat do posledního kola a tam mu prostě nadělit ten náhul kilometrů. Bůh ví, zase možná někde vyhoval nějaké předjetí, takže se probovala dopředu, aby tahnul teďka tu první spojku. Honza Škarnice získal titul mistra České republiky naposledy v roce 2000.
Nyní už přistoupíme ke kategoriím, kde se bojovalo o tituly mistrů České republiky. Jako první kategorie Masters. Místo třetí, Team Nutrend Specialized Racing, Jiří Chyba. Místo druhé, Team Lavi Orbea a Vladislav Karásek. A místo první a titul mistra České republiky z týmu Eleven Mercedes Vitas získává Ondřej Zelený. Jiří Chyba, Vladislav Karásek a mistr republiky Ondřej Zelený. Kadetky, 15-16 let. Místo třetí. Tým T je auto Škoda Mladá Boleslav, Kristýna Zimanová. Místo druhé, tým Dukla Praha, Karolína Pedrníková. Místo první a titul mistryně České republiky získává závodnice týmu Adastra Sokol Letěš a Pepa Novota.
Místo třetí, tým Česká spořitelna, Specialized Junior MTB a Jan Sáska. Místo druhé, tým Ivar CS Autor, David Šulc. A místo první a titul mistra České republiky získává jezdec cyklotýmu Kolárna Jan Zapěkal. Po kadetech přicházejí na řadu juniorky. Místo třetí mezi juniorkami závodnice týmu Jaroslav Kulhavý Cycling, Kateřina Štefanová. Místo druhé, tým Anastra Sokolná Těž a Magdalena Mišudová. A místo první a titul juniorské mistryně České republiky získává závodnice týmu Česká spořitelna Specialized Junior MTB. Časy, tak užijte si ten okamžik slávy na stupních vítězů mistráky jen jednou za rok. No a po juniorkách samozřejmě přicházejí juniori. Místo třetí, tým Kolotrám a Radek Hudák. Místo druhé, tým Česká spořitelna Specialized Junior MTB a Samuel Jiroš. A první místo a juniorský titul mistra České republiky získává jezdec týmu CAP System Captech MTB Racing Tomáš Dudek. Další mistrovskou kategorií byl závod žen do 23 let. A zde na třetím místě závodnice stáje Head Pro Barbora Průdková. Místo druhé, tým Maloja Zraky Mountain a Tereza Tvarušková.
A první místo a titul mistryně v kategorii žen do 23 let získává závodnice stále Mita Strek, Jana Čečinkarová. Také ještě jeden velký a obrovský aplaus pro tři nejlepší ženy. Společné foko samozřejmě na nejvyšším stupínku nesmí chybět. Velká gratulace, děvčata. A my se rovnou vrhneme na kategorii muži do 23 let, kteří přijeli do cíle opravdu před pár chvilkami. A zde, na třetí místě, je zde Přímo Express CZ Scott Vinklín, Michal Zikák. Místo druhé, tým Symbio Plus Sea Energy, Lukáš Kobes. A místo první a titul mistra České republiky kategorie mužů do 23 let získává závodník stále Česká spořitelná specializace. A v tuto chvíli, dámy a pánové, přichází vyhlášení kategorie elitní žen. Místo páté, tým KC Kooperativa Jablonec nad Nisou, Pavla Havlíková. Místo čtvrté, tým Mita Strek a Jana Čečinkarová. Místo třetí, GT Opportunity Brno a Hana Ješková. Jo, pán to má vyskutaný, to nemusí držet v ruce. Hezký. Místo druhé, Elena BMC Team a Karla Štěpánová. A místo první a titul mistryně České republiky v elitní kategorii získává závodnice stále Get System Captech MTB Racing, Jitka Štarlicová. Ještě samozřejmě debata o tom, co se dělo na trati. Pět nejlepších českých bajkerek v tuto chvíli opouští pódium. A za pár chvíl přijde pět nejlepších bajkerů. Kategorie Elita muži. Místo páté, tým Express CZ Scott Team Kolín, Tomáš Paprska.
Místo čtvrté, Elite BMC tým a Jan Vastel. Místo třetí, tým Vita Strek, Jan Škarnice. Místo druhé, tým Primafor, Tundra Rotor, Ondřej Cink. A místo první a titul mistra České republiky získává zde stále Specialized Racing Jaroslav Kulhavý. Velká gratulace všem mistrům České republiky roku 2018. Takže pojďme ještě pózu úsměv na foto. Ještě jednou jmenujte Martin Lidmila, Michal Pradák a Petr Adámek. Celkový vítěz českého poháru. Přejdeme k další kategorii, což je kategorie těch starších borců, je to kategorie Masters. A tady si pro třetí místo půjde za Lavi Orbea tým Vladislav Karásek. Gratulu Trend Specialized Racing, to nebude nikdo jiný než Jiří Chyba. A vítěz úplně všech závodů celého poháru pro rok 2018. Element Mercedes Mita z Drezu je Ondřej Zelený. Rozpíš chlapy úsměv z jedného poháry. Jdeme, pojďte ještě jednou všichni jmenovitě. Vladislav Karásek, Jiří Chyba a Ondřej Zelený. Přejdeme k další kategorii a budou to kadetky 15 až 16 let. Této kategorii se na třetím místě umístila Kristýna Zemanová za tým T Auto Škoda Mladá Boleslav. Na druhém místě se umístila v dresu Dukly Praha Kristýna, omlouvám se, Karolína Bedrníková. Adastra Sokol Valtěž bude mít svýho zástupce na první pozici a je to Aneta Novotná. Aneta Novotná taky pouze jedna výhra, jedno druhé místo vyjdělo od nekompromisních výher ve všech závodech. Kristýna Zemanová, Karolína Bedrníková a Aneta Novotná. Přicházíme k chlapské kategorii kadeti 15 až 16 let. Třetí místo česká spořitelna Specialized NTB tým Jan Sáska. Na druhé pozici na stupeň číslo 2 si vedle něho vyskočí David Schultz, Ivan Cers, autor tým. A první místo, jednička v celkovém českém poháru pro rok 2018 je Honza Zatloukal.
vy všichni budete zatleskat. Jan Sáska, Taličuk a Honza Zatoukal. Kategorie juniorek. Jdeme na to. Třetí pozice. Klub Ethic Sport. Jana Tesařová. Místo druhé. Odzpět. Podrobílý dres. Česká spořitelna specializovaná ETB tým. Tereza Sásková. Tereza je podporovaná i na stupně vítězů, aby šlapal co nejrychlejc. Tak a místo první celková vítězka českého páru Terezu Adastra Sokol Veltěž, Magdalena Mišoňová. Herce Sáskové, bohužel hrvitě Jana Tesařová, třetí pozice, Tereza Sásková, druhá pozice a první pozice Magdalena Mišoňová. Takže dámy máme odpocené, určitě do rodiny Alba nebude chybět. Další podíl jsme tady na pohar.mtb.cz a my jedeme dál, jedeme ke kategorii juniorů 17 až 18 let. A tady třetí pozice nepatří nikomu jinému než Express.cz Scott týmu Kolín Alvinu Tomáškovi. Na druhé pozici opět modro-bílý dres česká spořitelna a bude to Samuel Jirouš. A v dresu GAP System Cabletech MTB Racing si své prvenství už je Tomáš Čudek. Malinko zvíhl, nevím jestli myslel tím, že to pro něj byla brnkačka. Na fotku zvedněte poháry na hlavu, ještě jednou jmenovitě, jak víte, kdo to tam vůbec je. Alvin Tomášek na třetí pozici, na druhé pozici Samuel Jirouš, na první pozici Tomáš Dudek. Tak, kategorie žen do 23 let. Některá jména už jsme tady zaslechli, některá rožáne a na třetí místo si vyskočí v dresu Express.cz týmu Lucie Krupová. Druhou pozici po šesti závodech obsadila v dresu Headbike pro týmu Barbora Prudková. A na první pozici číslo jedna celkovému umístění českého poháru není nikdo jiný než Jana Čečinkarová. Mita Strek Team. Barbora Prudková a Jana Čečinkarová. Velký potlesk pro ženy do 23 let. Dále přejde mužům do 23 let a tady třetí pozice, pojď už nahoru na pódiu, HSK Cycling Team Tomáš Ševců. Druhá pozice, celkem poháru Symbiotce Energy, Lukáš Kobes. A na první pozici dres, který jsme tady krát viděli, ČS Specialist Junior ETB tým Jaromír Skála. Ještě 22 bodů, vítěznou fotku.
jmenujte Tomáš Ševců, Lukáš Kovec, Jaromír Skála, to jsou tyhle borci, kteří si rok zdali pro rok 2018 o svoje pozice na stupni vítězů. Jdeme dál, ženy, elitní ženy a na třetím místě dres GV Opor Unity Brno si přijde Hana Ješková. Celkový počet 239 bodů. Za ní druhé místo N1 BMC tým Karla Štěpánová. A ten nejvyšší stupeň vítězů patří klubu Gap System Cabletech MTB Racing a v něm sem přijde nikdo jiný v tomto dresu než Jitka Škarnicová. Ano, jsme tady jednou na stupních vítězů viděli dres pro celkovou vítězku českého poháru. Holky, počkejte, máte prázdné ruce. Tady Honza Slavíček křičí. Takhle vás nemůžem nechat odejít domů, takže ještě jednou s taškama v ruce. Holky, už těch tašek po dnešním dní budou mít určitě vítavý, takže jdeme ještě jednou fotku. A jmenujte velký potlesk pro Hanu Ješkovou, Karlu Štěpánovou a Jitku Škarnicovou. A teďka už jdeme na tu poslední kategorii eliťáků. Tady jsme hodně spekulovali při závodě, jakže to vlastně dopadne, kdož to bude vítěz celkového poháru. A na třetím místě se umístil za klub Express CZ Scott Team Kolín Tomáš Paprská. Druhé místo, červeno-bílý dres, Specialized Racing, Jaroslav Kulhavý. A pozice číslo jedna, první místo, Mitas Trek, Honza Škarnicl. Takže Honza Škarnicl, vítěz českého poháru. Určitě za tento postrát, že ještě o pár centimetrů výše než Jaroslav, my jedeme jmenovitě. Tomáš Paprská, třetí pozice, Jaroslav Kulhavý, druhé místo a Jan Škárnico, číslo jedna pro rok 2018, vítěz českého poháru. Tak, dámy a pánové, my už poháry nemáme, medaile také rozdali jsme, co jsme mohli, my vám moc děkujeme, že jste...